Dobrý den, moje jméno je Tomáš Flasár, vítejte u dnešního videa. Čeká nás téma pojištění, budeme se bavit přesně o pojištění domácnosti a nemovitosti. Primárně si povíme, jaký je rozdíl mezi těmito produkty, jak vhodně ten produkt nastavit, to znamená, na co si dát pozor při jeho nastavení, co často vidívám v praxi za chyby. Pokud tedy jste majitele bytu či domu, tak byste teďka měli zpozornět a poslouchat dál. Nejprve si povíme, co to tedy vůbec pojištění nemovitosti a domácnosti je a jaký je mezi nimi rozdíl. Setkávám se totiž s tím, že spoustu klientů v tomhle tápe a myslí si, že jejich produkt vlastně kryje úplně vše, přitom tomu tak úplně není. Existuje na to taková jednoduchá pomůcka, že když bych vzal dům nebo byt, otočil ho vzhůru nohama, tak to, co zůstane a je pevně spojeno, je nemovitost, to, co mi popadá, je domácnost. Když to řeknu teda víc, jak kdyby v příkladu, tak pojištění nemovitostí, tedy kryje pojištění vlastně těch stěn a pevně spojených věcí s nimi. To znamená, když to vezmu, vztahuje se do toho například kuchyňská linka, vestavěné spotřebiče, vestavěný nábytek, nějaký boiler, může se tam vztahovat třeba pevná jako vestavěná klimatizace, solární panely, když mám třeba dům, tak já nevím, bazén, pergola, jo, plot a tady tyhle věci. Pokud zase se bavím o pojištění domácnosti, tak to je to moje vybavení. To bude ten nábytek, který není pevně spojený, není vestavěný, budou to elektrospotřebiče, elektronika, moje nějaké cennosti, oblečení, sportovní vybavení, může to být například, já nevím, vybavení, co mám ve sklepě, co mám třeba v garáži, nebo někde pod pergolou, moje osobní věci a tak dále. Jo, takže to jsou ty věci, které si mohu odnést z té mé nemovitosti. V rámci pojištění domácnosti a nemovitosti se často sjednávají pojištění odpovědnosti. Na tohle téma jsem už ale video točil zvlášť, takže se o tom nebudeme bavit, můžete se na to video podívat. A tady je teda vhodné určitě si uvědomit to, že každý ten produkt kryje něco jiného. Existuje taková mylná představa, že pojištění nemovitostí je jenom na rodinný dům. Jo? Když mám byt, tak určitě potřebuji také pojistit jako nemovitost, nejenom domácnost. Je potřeba si vždycky zjistit, jestli není celý bytový dům, například v rámci SVJ už jako pojištěn a jestli to už nějak neplatím. A pokud ano, tak jak ta pojistka jako vypadá. Jo, protože mnohdy ta pojistka třeba není na celý bytový dům, když už je, tak je mnohdy třeba stará, neúplně kvalitní. Takže já vždycky doporučuji i u toho bytu mít pojištěnou nemovitost i domácnost. U rodinného domu rozhodně musí být vlastně oboje. Jo, takže toto jsou hlavní rozdíly a taková jednoduchá pomůcka. Jak tedy správně nastavit pojištění domácnosti a nemovitosti? Půjdeme po nějakých bodech. Bod číslo 1, čemu musím věnovat pozornost, je pojistná částka. To znamená, nakolik budu mít tu domácnost nebo nemovitost pojištěnou. Tady je potřeba si uvědomit, že u pojištění nemovitosti i domácnosti, znamená pojištění jako majetku, se může pojišťovna uplatňovat takzvané podpojištění. Co to znamená? Znamená to, že nemůžu si pojistnou částku volit, jak se mi zachce, tak jak třeba někdy u životního pojištění, že si prostě řeknu, chci být pojištěný natolik a natolik. Ale musí to korespondovat s nějakou reprodukční hodnotou, neboli novou cenou té nemovitosti. Dám příklad. Pokud já budu mít pojištěný dům nebo byt jako nemovitost na 2 miliony korun, ale jeho reprodukční cena bude 4 miliony korun. Co to je reprodukční cena? Reprodukční cena je ne tržní, ale je to cena, kdyby, když to řeknu blbě, ten dům nebo byt celý zhořel, spadl, prostě byla totální škoda. Já to měl znovu postavit v nových cenách, vlastně u výstroje původního stavu, tak tolik mě to bude stát. To je takzvaná reprodukční cena nebo nová cena. Takže pokud já budu mít pojištění na 2 miliony, měl bych mít na 4, stane se mi totální škoda, tak jsem 50% podpojištěný. Co to znamená? Přijde likvidátor, zjistí tady tohle a pojišťovna mi může 50% krátit. Takže oni mi nedají ty 2 miliony, na který jsem pojištěný, ale dají mi milion, ale uvízt byt nebo dům do původního stavu by mě stálo 4, takže někde mi chybí 3 miliony. Jo, takže opravdu je dobré tohle nepodceňovat a ta pojistná částka musí být stanovena přesně. Dle čeho ji stanovím? Stanovím ji třeba podle odhadu, pokud zrovna tam řeším hypotéku, mám tam odhad té nemovitosti, což ale v mnoha případech nemám, takže je dobré, že člověk, který mi tu pojistku chystá, ať už je to nějaký pojišťovací zprostředkovatel nebo nějaký finanční poradce a tak dál, tak přímo v té kalkulačce pojišťovny mu to dle
užitné plochy, zastavěné plochy a tak dál, ukazuje, kolik je minimální hodnota, na kterou by to mělo být pojištěno, abyste nebyli podpojištění. Jo? Takže je potřeba správně stanovit tu pojistnou částku, to je první strašně důležitá věc. Druhá věc je určit správně rozsah toho pojištění. Co to zase znamená? Každá pojišťovna má většinou vícero balíčků nějakého rozsahu. Mají třeba dva nebo tři, takže mám nějaký balíček, který je úplně takový nějaký základní, kde jsou primárně nějaké živelné pohromy a zbytek nějakých dalších připojištění chybí. Pak mám nějaký střední balíček, kde navíc můžu mít třeba odcizení, vandalismus, můžu tam mít nějaké atmosférické srážky, poškození fasády živočichy, u domácnosti, já nevím, pojištění skel, zkratu přepětí a tak dále. Jo? To znamená nějaké další připojištění a pak můžu mít nějaký úplně ten nejvyšší balíček, kde mám ještě nějaké věci navíc. Jo? Takže třeba v domácnosti nějakou technickou poruchu, odcizení třeba věcí v zavazadlém prostoru auta a nějaké další věci. Takže je důležité se dívat nejenom samozřejmě na cenu té pojistky, ale dívat se na ten rozsah, co v tom mám. Za mě nikdy nedoporučuji ten nejzákladnější balíček. Většinou v tom opravdu je úplné minimum a většina věcí chybí. Takže je to taková pojistka, jako aby byla, ale vlastně jako k ničemu. Takže určitě je důležité mít minimálně ten střední balíček nebo ideálně ten nejvyšší. A další věc, co je potřeba si tam uvědomit, že vlastně nejsem vlastně na všechny ty rizika pojištěn na tu celou pojistnou částku. To znamená, když já mám pojištěnou třeba nemovitost na 2 miliony, domácnost na 500 tisíc korun, tak takhle jsem pojištěn třeba na živelné pohromy, kdyby mi to vyhořelo a tak dál. Ale určité podpojištění, takže právě na to odcizení, zkrat přepětí a tak dál, mám určité podlimity. To znamená, tam mám jinou pojistnou částku, není to ta celá. Jo, takže je potřeba vždycky nejenom zvolit dobře ten rozsah, ten balíček, ale zároveň se podívat i na to, jaké ty podlimity, na jaké jsou částky a jestli to koresponduje s mou nemovitostí a s mou domácností a s tím vybavením. Takže pokud já mám například, jo, že v tom balíčku bude, že mám pojištěnou elektroniku jeden kus na 30 tisíc maximálně, ale já mám televizi za 50 a mám drahý počítač, na kterém pracuji a tak dál, tak rozhodně je potřeba si tohle připojistit navíc. Jo, takže tohle si budu připojišťovat jako nějakou věc navíc, budu si navyšovat ten limit a pokud mám zase nějaké další věci zvláštní hodnoty, tak si to zase pojišťuju navíc. Jo, takže je potřeba nejenom zvolit dobře balíček, zvolit i dobře ty limity, podívat se i na ty podlimity a zároveň pokud mám nějaké nadstandardní věci v tom vybavení třeba, tak ideálně je tam připojistit, mít je nafocené, mít toho třeba paragony. Jo? Takže to je ta druhá základní věc, ten rozsah. Třetí věc je spoluúčast. Když budu mít pojištění domácnosti nebo nemovitosti, vždycky tam budu mít nějakou spoluúčast. Může být nulová, může být 500, 1000, 5000 a tak dále. Jo? Co to znamená? Znamená to, že pokud se stane nějaká škoda, tohle je částka, která vždycky půjde z mých peněz, zbytek dá pojišťovna. Jo? Zase je dobré zvolit to vhodně. Ta spoluúčast ovlivňuje samozřejmě cenu té pojistky. Jo? Takže jinak bude stát nulová spoluúčast, jinak 5000. Jo? Ale je potřeba vždycky s rozumem zase nad tím uvažovat, nejenom vlastně dle té ceny samozřejmě. Čtvrtá věc jsou rozdíly v produktech. Je potřeba si vlastně uvědomit, že i když zvolím dobře pojistnou částku, zvolím hodně balíček, ty sublimity si dám na správnou hodnotu, připojím si věci zvláštní hodnoty, budu mít dobrou spoluúčast, tak je dobré si uvědomit, že ještě jsou věci, které třeba umí pojistit do některé pojišťovny. Jo? Co to může být? Může to být například nějaká technická porucha takzvaná, což je nějaká, jako kdyby třeba prodloužená záruka, nějaké také věci navíc, ale můžou to být třeba věci jako havárie rozvodu vody, elektřiny, plynu z nějakých nezjištěných příčin. Jo? Většina pojišťoven tohle umí pojistit, pokud je tam zjištěná příčina, ale pokud tam nebude zjištěná příčina, tak hodně pojišťoven tohle neumí. A umí to fakt třeba jedna, dvě pojišťovny na trhu. Jo? Takže je dobré se i podívat vždycky, když mi bude někdo srovnávat ty pojistky, nebo to bude v nějakém srovnávači, tak se podívat nejenom, že vidím, ano, tady mám střední balíček, tady taky je toto stejné. Není toto stejné. Každý ten produkt, každá ta pojišťovna, ta má trošku jiné rozsahy, jiné ty limity a některé věci tam třeba chybí a jiná pojišťovna je má. Jo, takže porovnat si samozřejmě i tohle, aby to sedělo prostě správně. Takže na závěr si to shrneme a dáme si nějaká doporučení. Říkali jsme si, že je velice důležité zvolit vhodně pojistnou částku, mít to pojištěno na reprodukční hodnotu nebo linovou cenu.
Takže moje doporučení je čas od času tu pojistku samozřejmě aktualizovat. Když budu mít 10 let starou smlouvu, tak je jasné, že ta reprodukční hodnota už nebude korespondovat s tou aktuální situací, takže já budu rozhodně podpojištěný. Takže je potřeba určitě samozřejmě v čase tu pojistnou částku upravovat a aktualizovat, aby to pořád dávalo smysl a já jsem neriskoval to podpojištění. Jo? Druhá věc jsme si říkali, že je samozřejmě důležité zvolit dobře rozsah, takže vhodný balíček, hodně ty sublimity si nastavit, připojistit si věci nějaké nadlimitní, co mám, což zase znamená, že to není jenom o ceně. Jo, opravdu chci tady upozornit na to, že dneska čím dál tím více už se děje to, že se dá samozřejmě pojištění nemovitosti si jednak někde online, tak jako pojištění aut a tak dál, ale vždycky většinou tady všechny ty srovnávače a pomůcky mi jako ukážou nějaký základní jako přehled, ukazují mi nějaké cenové srovnání, ale rozhodně jako tohle není jenom o té ceně. Je potřeba opravdu se dívat i na tu kvalitu, i co v tom mám, jo? Protože je dobré si uvědomit, že samozřejmě jako pro většinu lidí je jejich nemovitost jako tím největším majetkem, který mají. Jo? Proto samozřejmě jako je potřeba to jako pořádně pojistit, protože si tady neřešíme, já nevím, pojištění kola za 20 tisíc, ale řešíme opravdu jako velké částky. Jo? Takže dobře pojistit, nejenom se dívat na cenu, zvolit dobře samozřejmě spoluúčast a uvědomovat si i ty rozdíly v těch produktech. Jo? To znamená podívat se, co v daném balíčku je u dané pojišťovny a co je u jiné pojišťovny. Jo? A samozřejmě opravdu to nastavit jako přesně pro vás a v čase to aktualizovat. Já doufám, že jste si dnesního videa odnesli ty důležité věci. Za mě rozhodně pojištění nemovitosti a domácnosti není něco, co si naklikám na internetu za 5 minut, ale rozhodně bych tohle měl řešit s odborníkem a řešit to více do detailů a pak se nemusíte bát, že nastane nějaký průšvih a máte to rozhodně dobře pojištěno. Jo? Děkuji za pozornost, já se na vás budu těšit v příštích videích, mějte se hezky, nashledanou.